Optimalizováno BSR Švédsko. Pokračování na jizdasnu.cz. No není sladký, asi takhle countrymana hodnotí většina zástupkyní něžného pohlaví. Zatímco pro nás, věrné fanoušky starého Mini, je tahle přerostlá věc souhrnem všech mnichovských hříchů. Testovaná verze to navíc svou konfigurací ještě podtrhuje. Pomalý letitý automat, co příliš dlouho drží rychlosti a nenechá se pobízet ani pádlováním pod volantem. Těžký all-four systém, který sice jakž takž funguje, ale zábava s ním není. Vlastně je to předokolka, co připojí zadní kola až po úvodním šoku, že po ní chcete něco nad rámec ploužení po městě. To všechno produkuje spotřebu na hranici 8 litrů při dynamice navoněného tanku. Countryman to prostě nemá lehké. Vypadá velký, ale uvnitř je vlastně docela prťavý a nabízí směšně mělký kufr. Má strmé motokárové řízení, což ovšem produkuje rejt, se kterým si připadáte, jako kdybyste parkovali Boeing do krabičky od sirek. No a tuhý podvozek spolu s pohotovým řízením je vám stejně k ničemu, když je to auto objektivně pomalé. Staré Mini dokázalo díky muší váze s hrstkou koní zázraky. Tomu nechybí celé stádo k tomu, aby vůbec začalo mít charakter. Museli jsme ho vzít na sníh, aby ten základní a dost hlučný diesel vůbec ukázal, jestli dokáže být zábavný na povrchu, kde se každoročně snaží být za hvězdy i bláhoví řidiči v podmotorovaných předokolkách. Ničím jiným v důsledku Mini bohužel není, jakkoliv ho zvenku i zevnitř naleštíte. Nutno dodat, že mu to v Alpách, kde jeho lak ladil s azurovou oblohou, docela seklo. Jenže vy přece chcete, aby udělal dojem na vás a ne na vaše okolí. Nejhorší ze všeho je, že silnější SD verze žere stejně a ačkoliv je uskákanější, alespoň konečně disponuje tolerovatelnou dynamikou. Přesto je jejich 140 koní málo. Mini v tomhle směru prostě zaspalo dobu. Jeho účetní ovšem nikoliv. Což dělá z naftového countrymana jen těžko ospravedlnitelnou volbu. Nutí vás totiž k jízdnímu stylu, který zvládne s prstem v nose cokoliv ze středního segmentu. Pokud jste se zamilovali do jeho vzhledu, pak asi nemáte jinou volbu. V tom případě jděte aspoň do benzínového SK a spokojte se s pohonem přední nápravy. Ušetříte peníze i nervy.